Čau! Já jsem Fanda YouTube Famenochni a tady máme fan 1050 Vero a můj nový bude a jdeme to tady podíváme a to tam udělali. Jo, tak jdeme to. Tady máme tady fan. No jo, no jo, tak. A tak se tam to mohlo tam drželi, tak. Tak, tady máme. Udělali tady velko nového, dostali, no tak, jdeme sundáme, tak no, co uvidíme, pade do toho, a tak, tady máme, dejte lajky, a dejte obete, a dejte se, počílejte ho to úplně, a dejte lajky, tak, jdeme to, tady má. Tady jsou. A díme se. Tak. No. Oh shit. Tyjo. To je trato. Fend. Tyjo kámo. Tyjo. Tak dobře. Tak co to myslíš tohle? Tady. No jo. Tak. Tady další. Tyjo kámo. Tyjo, tam je točí. Oh shit, tyjo. Tak tady máme. Tak. Tady mám. Jo, tady jsou. Tak. Tak. Tak, udělejte, to vytrčíme. Tak, a je to. Tak, tady vyzkoušíme. No, ty jo, tako zátačka. Tak se zavříme. To, ty jo. Tady máme takové. A další máme tohle. A ještě tady kilo. Tam je 3030 kilogram. Tam fend. To je hodně těžké jako. A jdeme tady postav. Tady máme tam. Si dám tak. Tak. Si dám. Si. Tak. A jdeme to tak. A je to tak. A jdeme to další. Tam je papír. Tady mám. Tady bude. Tady. Se podíváme, tak, tady jsou poustu, tam je, tady je papír, tak jdeme to, tam je, jo, tam je straně, je, tam je, ha, tu jsem neviděl, ty, tak, moho může, tak, můžu dolů, anebo nahou, tak se dám na, tak, ještě tak, si dám, tak, no, a tak si dám, podíváme, tady jsou, tady musí ukazovat tam, tak musí tak, a potom se točí, tak, jdeme to, tam, tak.